Ahoj, děti! Dnes otevřeme stranu 45, je nadepsaná D8 a začneme prvním cvičením. Je tam krátké zadání, které již máte přečtené a tady stojí: Počítej! Tak budete počítat tyhle příklady, jenom pozor, počítáme jednotky litry a tady hektolitry, tady se nám to dokonce střídá. Já si myslím, že to zvládnete samostatně. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak jak jste to vyřešili? Pojďme se na to řešení podívat. Tak první sloupeček. 7 litrů plus 7 litrů rovná se 14 litrů. Jenom se ujistím, že jste tady nevymýšleli nějaká tiskací L. Napsali se tam 14 litrů. Takhle, že ano? Výborně. Tak, jedeme dál. 13 litrů minus 7 litrů rovná se 6 litrů. 13 litrů minus 6 litrů rovná se 7 litrů. 7 litrů plus 6 litrů rovná se 13 litrů. Druhý sloupeček. 7 hektolitrů plus 8 hektolitrů rovná se 15 hektolitrů. Jenom 15 hektolitrů, takhle to tam máte napsáno. Výborně. 13 hektolitrů minus 8 hektolitrů rovná se 5 hektolitrů. Kontrolujete se mnou. 13 hektolitrů minus 9 hektolitrů rovná se 4 hektolitry. 7 hektolitrů plus 9 hektolitrů rovná se 16 hektolitrů. A teďka pozor, tady se vám střídali litry a hektolitry. Takže 7 litrů plus 4 litry rovná se 11 litrů. Pozor, tady to vypadá jako 3 jedničky vedle sebe, proto je tady mezera. Ale vy to máte přehledně psacím, je nám to jasný. Mhm. 13 hektolitrů minus 4 hektolitry rovná se 9 hektolitrů, 13 litrů minus 5 litrů rovná se 8 litrů a 7 hektolitrů plus 5 hektolitrů rovná se 12 hektolitrů. Tak, byla to spíš taková jazyková hříčka, ale vy jste to zvládli a všechno to máte správně? Jestli ano, gratulace a těším se u dalšího cvičení.